všichni, já jsem Johana Mokrá a jsem v té velkolepý show v prostředu a budu vařit. Já jsem úplně v pytli. Proč jsem se přihlásila do kuchařské soutěže, když neumím vařit? Mám to! Co mi jde jako nejlíp? Nakupování. Takže jdu nakupovat. A mám nakoupeno. Tak, co jsem nakoupila? Tak. Makaj. To by mohl být před kanama. Ano, to bude před kanama. Jsem nakoupila tady. Čeky. Tak to by mohlo být dezert. No, pak tady mám zelí hlavní chod. No. Tak. Tohle už mám naležené. Tohle taky. Tak, jdem to přichystat na stůl. Tak, muffin. Jako předkem. Takže hop. Tak, hop. Sem. Tak. Chystat. Když je to kuchařská soutěž, tak by si to měli umět i rozbalit, takže já to rozbalit nebudu. Ahoj. Zdarec. Tak doufám, že vám bude chutnat. Je to přírodní, no. A proč to já mám takový zničený? A jak to mám vědět? Já to No, nevím. Já to radši jíst nebudu. Takže to by se nelíbí, jak vařím, jo? Tak proč se sem hlásila, sakra? Jako vážně? Takže si to rozbalte, já tady nebudu žádná vaše služka, jako kdybych byla vaše máma. Když já dělám, vy děláte tak. A kolik to má procent kalorií? Takže, já jsem to trochu popletla, protože jsem trochu hnědovlasá, že jo? Takže tohle je dezert. Ten chesek kaké měl být dezert, ale popletla jsem to, takže tohle je. Kluci, je tady zábava. Tak, na kuráž. Úplně to tady z toho stolu zatancovat. Jako zábava. Tancuj. Doufám, že dostanu 10 bodů.
Hej, kde jste? Já si myslím, že jim chutnalo, protože vařím fakt dobře. A ještě za ten tanec, ani nevím, jestli byl sex, tak by mi mohli dát 10 bodů. Já vlastně nic nejet, ale za ten tanec 10 bodů. Podle mého výpočtu by měla mít minus bilion, což v této soutěži nejde. Tak jí dávám aspoň body za to, že do toho obchodu došla. 3 body.